Plot kolem zahrady byl jednoduchý, tvořený dřevem, které mělo barvu starého jantaru. Přesto byl hranicí mezi dvěma světy. Na jedné straně byla zahrada, místo, kde zpívali ptáci, květiny kvetly v harmonii a každý kousek půdy dýchal životem. Na druhé straně bylo peklo na zemi. Křik, zlost, lidé, kteří bojovali nejen mezi sebou, ale i se svými vlastními démony. Byli tam ti, co se báli pravdy, kterou by spatřili ve svých vlastních očích. Synáček často stál u plotu, opíral se o něj svýma malýma rukama a díval se na svět za hranicí zahrady. Viděl tam lidi, kteří byli zlí, ale také ty, kteří se snažili být lepší. Byli tam děti, které si hrály s rozbitými hračkami a staří lidé, kteří si šeptali příběhy o časech, kdy ještě věřili v naději. Mami, zeptal se jednoho dne, můžeme jim pomoct? Panna Maria se postavila vedle něj. Můžeme jim ukázat cestu, odpověděla. Ale nemůžeme je nutit, aby ji následovali. Změna musí přijít z jejich nitra. A tak začala jejich práce. Synáček se usmíval na každého, kdo prošel kolem plotu. Jeho úsměv zvláštní silou vyvolával otázky, které lidé sami sobě nechtěli klást. Panna Maria mezitím v tichosti vysazovala květiny podél hranice zahrady. Květiny, které se rozrostly až za plot a šířily krásu i tam, kde se zdála nemístná. Zlí lidé se jejich zahrady báli. Je to past, šeptali. Přijdeme o to, co nás činí silnými. Ale byli i takoví, kteří vstoupili, nejistě, s váháním, ale vstoupili. A když přešli přes práh ráje, pocítili něco, co dlouho neznali. Klid.